Takže ahoj, tady Brandík, vítám vás u nové série hororových speciálů. Bude to hry po internetu, jako řekne online, takže vám tam budu dávat nabídky, které byste si mohli zahrát. Takže můžeme dneska zahrát Based Horror Game. Tak, začínáme v také malé místnosti. Musíme najít 20 měšců, přitom nás nikdo nesmí vidět. Takže já bych začal šel. Tady máme první měšec. Tady to oko slouží, že když si ho zmáčnete a dáte Q, tak vidíte, kde ta potvora je, takže vlastně se nemusíte třeba obávat, že je za váma. Nemůže dovnitř. Protože já nevím proč, ale myslím, že jsem si jistý. Tam je, jde za náma. Tak jsme ji zvládli, tak ještě si to můžeme zkusit jednou. Tady máme první měšec. Druhý měšec. To nám jde lépe tohle. No, půjdeme nahoru. Kurník! No je to složitá hra, takže musíte fakt to umět, takže já to dám ještě do třetice. Třeba se nám to povede víc jak nad 4 měšce. 4 měšec. Super. A zkusíme teď dolévat tentokrát vedle hodin. 2 oka. A třeba budeme mít štěstí a povede se nám. Více štěstí, už máme 3, 4. Podíváme se, kde je. Máme ve sklepě. Takže já to vidím na nějakou místnost. Tady jsme ještě. Máme 6 měsíců, to je náš rekord. Ale ona jde za náma, tak to si musíme počkat. Tak si počkáme. Ten se počká, ten se počká, ten se počká. Pryč. Domů.
No, svíčka? No jasně, že jde. Zase. Škoda, to bylo těsto. Tak nevadí, tak jsem vám ukázal naší první hru, kterou byste si mohli zkusit zahrát, takže si ji zahrajte, to mi jaká byla.